Přednáška na téma sociální podnikání, jeho podpora a příklady praxe se konala v budově krajského úřadu. Seminář vznikl pod záštitou krajské radní Taťány Valentové-Nersesian a přilákal více než 90 posluchačů. Podnikatele, odbornou veřejnost, ale i zástupce sociálních podniků a neziskových organizací. Sociální podniky existují na území kraje, postupně polehoučku vznikají nové. Věřím, že ta cesta je trnitá, protože většinou mají potřebu založit sociální podnik velmi často lidé, kteří nejsou sami ze své povahy ekonomové a většinou to chtějí udělat právě pro dobrou věc a často tam chybí onen i poradenský servis, který taky plánujeme do budoucna rozšířit a ta odvaha do toho jít. Seminář se tak věnoval tématům, jako je nejen příležitost sociálního podnikání u nás, ale i v Evropě a možnosti získání dotací. Hlavní přínos sociálního podnikání je možnost zaměstnávat lidi, kteří jsou znevýhodnění na trhu práce. Třeba i osoby se zdravotním postižením, matky, které se starají o handicapované děti nebo lidé, kteří jsou v invalidním důchodu. Seminář byl realizovaný jako součást projektu Regionální stálá konference Zlínského kraje. Ten připravuje návazný seminář, který se bude zabývat založením sociálního podniku a vytvořením podnikatelského plánu.